Ahoj, vítejte u mého dalšího videa a v tomto videu se podíváme na dva nové telefony, které byly představeny na konferenci 30. ledna kanadskou společností Research in Motion, čili zkráceně RIM, která při té příležitosti změnila svůj název a teď už je pouze BlackBerry, jak pro telefony, operační systém, tak konečně i pro celou společnost, protože mnozí si tuto společnost pletli a nazývali ji tedy chybně BlackBerry jako podle telefonu. Tyto dva nové telefony byly představeny s novým operačním systémem BlackBerry 10, který tedy se bude snažit konkurovat operačním systémům, které známe z nynějšího trhu, například Android, iOS tedy a potažmo Windows Phone, ale myslím si, že hlavní tedy, jestli se tento operační systém uchytí, tak hlavně bude brát zákazníky Androidu. Podíváme se tedy již na ty dva telefony jako takové. Vlevo se nám nachází BlackBerry Z10, čili ta celodotyková varianta. Je to ten hlavní model, hlavní smartphone bez tlačítek na přední straně. A vpravo se již nachází BlackBerry Q10, čili ten druhý telefon a vidíte, podle plnohodnotné QWERTY klávesnice je to ten typický zástupce BlackBerry telefonů z let, tedy potažmo 2 roky zpátky, čili tedy BlackBerry, jak je známe. Podíváme se ještě tedy na ten hlavní telefon. Vepředu na nás kouká 4,2-palcový IPS display, rozlišení 1280x768. Je to tedy dvoujádro Snapdragon S4 Plus s taktem 1,5 GHz a disponuje také 2 GB pamětí RAM. Na zadní straně se již nachází 8-megapixelový fotoaparát. Tento fotoaparát samozřejmě umí natáčet Full HD video, má i přisvětlovací LED diodu. A zajímavostí je, že tímto fotoaparátem můžete pořizovat snímky s takzvaným timeshiftem, což pro ty z vás, kteří neví, o co jde, je ta funkce, že při focení nějakých osob se vám vyfotí víc fotek a poté si můžete vybrat obličej, na které se ta daná osoba tváří nejlépe. Vepředu, vrátíme se ještě na přední stranu, vepředu je tady ještě 2-megapixelový fotoaparát, 2-megapixelová kamerka, která umí natáčet HD video a je samozřejmě jak jinak než pro hovory primárně určená. Tento telefon disponuje klasickou konektorovou výbavou, samozřejmě micro USB jako hlavní připojení k počítači a nabíjení, tedy ten hlavní konektor nejpoužívanější. A tento telefon má také HDMI konektor, což je velmi zajímavé. Ne, že by tedy nebyly telefony, které tímto konektorem disponují, ale je to určitě dobře pro přenos tedy dat a pokud víte, tak BlackBerry telefony byly zaměřeny vždy spíše pro manažery, pro podnikatele, takže tento konektor jistě ocení právě tyto lidé na nějaké konferenci tiskové, aby mohli tedy pomocí svého telefonu předvádět prezentace různé a tak podobně. K tomu, že tedy BlackBerry telefony byly určeny spíše pro podnikatele, se ještě dostaneme. A nyní se tedy ještě zaměříme na další aspekty, další parametry tohoto telefonu. Samozřejmě telefonu nebude chybět v závislosti na trhu LTEčko, Wi-Fi, Bluetooth 4.0, NFC. To už je tedy samozřejmostí na jakémkoliv trhu a tyto technologie tedy BlackBerry Z10 bude mít bez ohledu na stát, ve kterém si ho pořídíte. Baterie, kapacita 1800 mAh, myslím si docela příjemná kapacita, uvidíme, jak to bude s výdrží. A podíváme se ještě tedy na ten druhý telefon, ten pro BlackBerry typičtější, a je to tedy BlackBerry Q10. Vidíte, disponuje tedy velkou QWERTY klávesnicí, typické pro BlackBerry z posledních let. A displej, nad klávesnicí se již nachází tedy displej,
klasicky a tento displej má úhlopříčku 3,1 palce, rozlišení 720x720, trošku zajímavé rozlišení. A jinak chipset je to naprosto totožný s tím vedlejším modelem, takže ještě zopakuji, dvoujádrový Snapdragon 1,5 GHz a 2 GB RAM. Má také stejnou baterii, o stejné kapacitě 18 mAh, takže s tím tedy nebude žádný problém. Konkrétně tedy ještě tento telefon, ten hlavní BlackBerry Z10, má tedy samozřejmě virtuální klávesnici, protože nemá žádné tlačítka a musím říct, že ta klávesnice, sledoval jsem tedy livestream a sledoval jsem tu konferenci a ta klávesnice na mě udělala velmi pěkný dojem. Je to opravdu rychlé, pohodlné psaní, aspoň tedy z toho videa to tak vypadalo a určitě se velmi těším, až si budu moct tu klávesnici oskoušet i na vlastní prsty a jsem opravdu na ní velmi zvědavý, protože z toho videa vypadala velmi pěkně a jak už je u BlackBerry tedy zvykem, specializuje se především na to psaní a na psaní mailů, samozřejmě QWERTY klávesnice, hlavní znak BlackBerry, takže na tomto celodotykovém telefonu se to aspoň snaží nahradit tedy perfektně zpracovanou klávesnicí po té softwarové stránce. Ještě tedy zmíním, že konkrétně tedy ten hlavní telefon, ta hlavní vlajková loď BlackBerry Z10 by u nás měl být dostupný březen, duben, někdy na přelomu. Uvidíme, jak to bude a konkrétně by to měl být tedy telefon s cenovkou 15 000 korun, což tedy nevím, jestli se BlackBerry uchytí, protože samozřejmě za 15 000 dneska o 5 000 levněji seženete tedy vlajkovou loď Samsungu Galaxy S3 a za 15 000 nám začínají iPhony, takže opravdu uvidíme, jestli BlackBerry vlastně bude mít takové prodeje, jaké očekává. Ještě tedy jsem neukázal tu zadní stranu této Q10, která je takto vyvedená. Ten povrch je nějaký nový to prezentovali tam jako nový materiál. Docela příjemný na estetiku, docela pěkný. Uvidíme, jak bude funkční. Každopádně tedy, abych se vrátil k té ceně, nevím, jestli tedy za těch 15 000 se najde tolik zájemců, aby se to tedy BlackBerry vyplatilo. To tedy, už si na to si tedy už musíme počkat. Uvidíme, každopádně tedy BlackBerry Z10 určitě velmi zajímavý, velmi líbivý telefon, který stojí za to, aby si ho tedy člověk pořídil. Potažmo, když bude levnější, aspoň za těch 10 000, tak si myslím, že je to velmi, velmi zajímavý telefon, velmi pěkný. Takže to by bylo pro toto video ode mě vše, já se s vámi loučím a budu se těšit u mých dalších videí. Mějte se zatím krásně a ahoj.